Jo, tady máme portál nějaký. Já teďka moc nevím, kde jsme to skončili. Tak si hodíme semka modrej a semka oranžovej. Kde to jako jsme? Dostali jsme se semka. Jo. A tady nic nenaděláme. Jo, naděláme, super. Wow. Aha, jasně. Tak, zajímavá hláška. Tak jo, no. A tady si chci něco zkusit. No, tak nic. Tak jo, co bychom tady mohli dělat? Tudyma jsme prošli. Takže my potřebujeme... Byli jsme už tady? Co to bylo? Já se omlouvám za mojí zmatenost, ale zkusíme jít sem, tady jsme. A 19, takže tady nám asi začíná ta trasa. Glados, odstraním vám to z cesty. Tady je to opravdu zdemolované. Důležité ale je, že jste zpátky u mě a teď dokážu odhalit všechny vaše triky, takže nám nic nezabrání v testování do konce vašeho života. O, děkuji, Glados, ty jsi vážně moc hodná. Ale bohužel tolik času nemám. A potom, kdo ví, třeba si najdu nějaký koníček, možná oživování mrtvých. No, ty, určitě, no. A? Tak to bylo, tak jo, tak jdeme dál. Tak co nás dál čeká? Kapitola 2, studený start. Omlouvám se za ten nepořádek, přestala jsem o to dbát od té doby, co jste mě zabila. Mimochodem, pěkně děkuji. Lucer, automatický start test. A dobře, je to opět online. Zatímco budete provádět tento první jednoduchý test, začnu uvádět do provozu všechno ostatní. Včetně smrtících laserů a toho, jak testovací subjekty reagují, když jsou v místnosti se smrtícími lasery uzavřeny. Uzavření? Jo. Takže už to začne být těžký, typuju. Ale tady máme kameru. Wow. No, kašlem na kameru. A jenom... Tak jo, pravým tlačítkem se dělá to. Tak jo, tam už se musíme dostat nějak složitěji. A hele, tady máme... rozbitý tlačítko. Jo, tady máme rozbitý tlačítko, který by nám jinak spustilo tuhle plošinu. Kdyby ovšem všechno fungovalo tak, jak má. Což nefunguje, tak... A jo, ona nám to teprve začíná spouštět. Takže tady máme ten smrtící laser typu, jak říkala. A začínám spouštět něco ještě dál. Zase tady píše. Jasně. Tak jo. S tím se určitě dá udělat tohle. Oj. Jasně. Tak co kdybychom to dali takhle? Ne, to nám je úplně na nic. Zkusíme zničit tu kameru teda. Ne. Tak jo, zkusíme si to hodit. Zkusíme přemýšlet logicky. Když tady máme laser a jede takhle, tak kdyby nás měl zabít, tak tím pádem nemáme jak odejít, ale my se odsa to musíme nějak dostat. A typuju, že ten laser s tím bude mít co dočinění. Takže ho musíme určitě někam dopravit. Možná, aby sjel na tohle to tlačítko. Jo. Je to tak. Já se to hodím jinam. Tak jo. A tady. To nebylo špatné, zapomněla jsem, jak jste v tom dobrá. Děkuju. Měla byste ale držet tempo, máme před sebou hodně testů. No jo, pardon. No, proč se to furt musí načítat? Nesnáším tady to načítání, ale miluju Portal 2, fakt tu hru zbožňuju. Jako to fakt, to se musí nechat. A jsme tady. Tak co nám zase, řekneš, Glados? Tato další testovací místnost obsahuje odstraňující přesměrovací kostky. Dokončila jsem jejich stavbu těsně před vaším, řekněme, záchvatem. Takže teď uvidíme, jak fungují. Jedna by měla být v rohu. Space skok, aha. Jo, takže...
Aha. Tohle nepůjde, jo. Tak jo. Co máme tady? Ah. Ah, kostka. Ah, tak. Teďka... Jo, super. No, já nebudu riskovat. Tomuhle tomu se říká vyčuranost. Ah! Tomuhle se říká debilita. Ale ne, jako dobrý. Jo! Jo! Tak jo. Dobrá práce, tady jsou výsledky testů. Jste strašný člověk, myslím to vážně. Je to tady napsáno, strašný člověk, a to ani nebylo součástí testování. Super, děkuju, seš moc hodná, no. Miluju tě, Glados, fakt, jako seš boží, no. Tak a co pak tady máme dále? Nenechte se tím strašným člověkem znechutit. Je to jen vědecký údaj, jestli vám to nějak pomůže, tak věda právě validovala rozhodnutí vaší pravé matky nechat vás ležet u dveří. Co? Já jsem sirotek? 03. Třetí level z kapitoly 2. Dobře. Aha, tohle se bude nějak opravovat. Mají to fakt jako promakaný teda, to se musí nechat. Tak jo, takže co pak to tady máme? Synka by měl dojet laser, jasně. Takže my si hodíme jednu část laseru sem. A druhou část laseru, aby to dojelo sem, tak to zkusíme dát tak semhle. Ach, těsně vedle. Tak semhle. Jo. A to nám spustilo, když se tam tak podíváme. Jo, jednu věc, ale ta další ještě je další laser, no a jo, a další budeme muset přesměrovat, takže to jsme vlastně ani nemuseli dělat, protože se musíme ještě dojít pro kostku, takže... Jo, jsem tady, dobrý. Tak, takže tohle dáme sem. A ten další by měl ten laser dojít tamhle nahoru. Takže... No doufám, že jsem to dal dobře, i když nevím jako, ale tak snad jsem to nějak nesplet. A proto tady mám ještě tenhle další. Jo, dobrý, blahopřeji, ne k tomu testu. Většina lidí se po umělém spánku vrací příšerně podvyživených. Chci vám poblahopřát, že jste... Přilstila statistiku a nějak se vám podařilo pár kilo přibrat. Ty hnusná Glados, já jsem holka, víš, jak mi to sakra vadí. Ach jo, Glados dokáže potěšit, fakt jako. Chybí vám láska? Potřebujete, aby vám někdo složil kompliment? Víte, kdo je ten pravý člověk, pardon, robot, který vám to může splnit? Glados! Běžte za Glados a nechte si složit kompliment. Fakt jako, pomůže to. Moment. Tak jo. Počkám, Glados, hele. Já možná nemůžu mluvit, ale ty jsi fakt kráva jako. Vy ty testovací místnosti procházíte rychleji, než je dokážu stavit. Takže klidně zpomalte a dělejte cokoliv, co děláváte, když zrovna neničíte tento komplex. Jo, já natáčím videa a to právě dělám, jo, super. Tak jo, no. Takže to právě dělám, Glados, neboj. To mi chcete říct, že to bylo tak jednoduchý? Promiň, Glados, ale nevím, jak by se tady dalo zpomalit. Podíváme se sem. A, tady máme tlačítko. Kostka nám spadne. A! Kde? Jo, tady. Super, tak si to vrátíme. Tady si ji položíme. A teďka budeme potřebovat spustit spouštěč.
což bude trošku strašidelný. No, tak tady si položíme tu kostku. Tak. To bude strašidelný z toho důvodu, že to hodíme sem. Dobrý. Ne, to není dobrý. Jo, jasně, už to chápu. Takže... No jo, já myslím fakt hodně pomalu, za to se omlouvám. Možná jsem na Gimplu, možná nejsem blbej, ale pomalu myslím, to se musí nechat, já myslím hodně pomalu. Takže... Oranžový portál tam máme naštěstí správně, takže tady si hodíme ten oranžovej, tím se nám to spustí, my si vezmeme kostku, dojede k nám plošina, my na ní hezky doskočíme. Dobrý, elegantně. Jejda, tady budeme muset přeskakovat. Aj! Jauajs, ale dobrý, dobrý. Jedno musím uznat, asi mě přeci jen posloucháte, ale aby bylo jasno, nemusíte se pohybovat tak pomalu. Dokolebejte se k výtahu a budeme pokračovat v testování. GLaDOS, fakt jako, ty umíš fakt jako potěšit, fakt, to se musí nechat. Ach jo, GLaDOS jako... GLaDOS fakt jako nejlepší robot na skládání komplimentů. Si myslím, že k tomu byla vyrobená ne k nějakému testování, ale prostě ke skládání komplimentů, protože to je její silná stránka. Že jo, GLaDOS? No a pět. Děkuju. I'm different. Následující test zahrnuje vystřelovací plošinu Aperture Science. Já jsem hráčkoval. Ta byla součástí pokusu, při kterém se zkoumalo, jak dokážou testovací subjekty řešit problémy po katapultování do prostoru. Výsledky byly velmi... Doufám, že jste si to přečetli. Wow. Oh, dobrý. Dobrý. Jak jsem to udělal? No to je jedno. Tohle je zajímavé. Nedýcháte skutečný vzduch. Je příliš drahé ho tak hluboko dolů pumpovat. Prostě z místnosti vezmeme oxid uhličitý, trošku osvěžíme a napumpujeme zpátky. Takže po zbytek života budete dýchat stejnou místnost plnou vzduchu. Myslela jsem, že je to zajímavé. Ne, není. GLaDOS fakt jako není. Já se mluvám, že to někdy nestíhám číst, ale já když čtu nahlas, tak nečtu zrovna rychle, takže... No, sorry. Podíváme se na další test. Aha, pokročilé vystřelovací plošiny. Dobře, užijte si to absolutně bezstarostné plachtění vzduchem. Já musím jít do křídla, které bylo celé vyrobené ze skla, a pozbírat 15 akrů rozbitého skla. Sama. Tak jo, prvně se podíváme, jestli tady náhodou něco nepotřebujeme, ne, vůbec nic. Oh, ješ, já jsem vůl. Že mě vůbec napadlo pohybovat se, že? Bezstarostné plachtění vzduchem, no já se musím pohnout. Ne, fakt, jako, omlouvám se. I have to go to the wing that was made entirely of glass and pick up 15 acres of broken glass by myself. Aha, jo, Tak jo, no. Já jsem myslel, že fakt nemusím dávat pozor. A ah, dobrý. Počkat, hele, tady máme tlačítko. Oh, sorry.
Mluvám se, ještě jsem neskončila s čištěním testovacích místností. Takže někdy je v nich pořád ještě odpad, jen tak to stojí, smrdí a je to k ničemu. Ida. Snažte se uhýbat odpadu, který se na vás hřítí. Aha, děkuju, GLaDOS, seš moc hodná. Ne, neřítí, neboj. Nic se neděje. Aha. Tak. Je. Dobrý. Tak jo. A teď tam dáme jenom tohle. Dobrý, ať nespadnu. Dobrý, zvládli jsme to, jsme dobří. Vzpomínáte, jak jsem předtím mluvila o smradlavém odpadu, který jen tak stojí a je k ničemu? To byla metafora. Ve skutečnosti jsem mluvila o vás. A omlouvám se. Tehdy jste nereagovala tak, takže jsem se bála, že se vás to vůbec nedotklo. Takže tahle omluva by se zdála nesmyslná. Proto jsem vás právě musela nazvat odpadem podruhé. No tak jako. Já teda ne, protože jsem jedničku nehrál, ale jinak tahle postava, my jsme zabili GLaDOS, že jo? Takže se dá pochopit to, jak nám hezky skládá komplimenty. Ale fakt jako. Viděla jste, že lidi se špatným svědomím snáze vyleká hlasitý zvuk? Mlhová siréna. Omluvám se, nevím, proč se to spustilo, každopádně je to zajímavý vědecký fakt. Ach jo, GLaDOS, fakt, ty seš ultra boží, jako ne. Horší člověk než GLaDOS fakt jako asi není. Teda, pardon, horší robot. Oh, hele, to jsme my, ta sexy holka, jo. No zase až tak sexy fakt jako nejsme. Ale jsme to my. GLaDOS, snad jsem jí omylem nerozložila, než jste mohla dokončit test. Omlouvám se. Ne, to je v pohodě. Klidně si vezměte další, aby blablabla. Tak jo. Ty se srdíčkem. Je, to je srdíčková kostka. Je, to je roztomilý. Ach ne, tu jsem taky rozložila. No nevadí, máme těch věcí plné sklady. Úplně bezcenné, ráda se jich zbavím. Tak už prosím tě, ne, nezbavuj se jich takhle. Já totiž ještě chci utéct, tak potřebuji nějaký ten čas, víš. Tam ne? Aha, jo. Takže my chceme jít. Hele, tam je šipka, takže chceme jít tamhle. Ale kde si tam jako můžu dělat portál? Toť problém. Tady něco na zastavování. Takže tohle by mě fakt zajímalo, jako jak to máme udělat. Počkat, máme tady laser, ne? Co se stane, když udělám tohle? Zastaví se to, jo? Dá se stihnout udělat tohle? Je! Ne, očividně ne. Ne! Jo, dobrý, děkuju. To by bylo pěkně blbý, jako kdyby se to stalo. Tak čau kostečko, ahoj, papa. Ale víš co? Počkej, ještě neodjedeme. My si tě totiž budeme muset vzít sebou, víš? Takže... Nebo nevím, jestli budeme muset, ale budeme chtít. Takže to uděláme. Uděláme to takhle. A to je jedno, jak to uděláme. Hlavně, ať jsem u toho na té plošině, která je tady. Tak. A teďka takhle. Aha, jo, pardon. Tak. Tak jo. Chudák kostečka má na sobě srdíčko. A je tam sama, úplně sama. A to má na sobě srdíčko. Jo, jasně. A zkusíme si vzít sebou i tu kostku, ne?
zkusíme. Au! Tak to byl trapas, to byl vážný trapas. Ale jo, jako, podle mě se to dá. Tak jo. Ne! No, každopádně máme na vrchu kostku. Což je pokrok? Jo, jo. Jako jistý si fakt... Jo, jasně, my jsme úplně blbí. No, pardon, já jsem úplně blbej. Ježiš, teďka jsem ještě blbější. A to je jedno. Tak, kostka a hopiky. To si děláte srandu. Počkat, co? Jež! Já jsem taky magor. Fakt, takovej magor. Tak a pod sebe si dáme oranžovou, kterou už tam máme. Tak. No. A teďka se nám tady dělal další plošina, díky který už to můžeme vyjít. Haleluja. Hop. Ale já si sebou chci vzít kostku, je to možný? Ne, není. Tak jo, tak čau kostko. Ach, každá testovací místnost je na výstupu vybavená osvobozovacím roštem, aby testovací subjekty nemohly z testovací místnosti propašovat žádné předměty. Tento je porouchaný. Nic si sebou neberte. To víš, že jo. Ha. Nevím, ale myslím si, že mi tím portál dal jako jasně najevo, že tohle si sebou prostě musím vzít. No jo, ale tady ta kostka přece musí být. Aby tam zůstala ta plošina, ne? No jasně, no. Tak to jsem udělala si hloupost teďka. Tak jako, ale jako na truc prostě, GLaDOS, to prostě musíme vzít, že jo? Já to tady nenechám, když si to nemám vzít. A tak to určitě udělali na schvál, že jo, že člověk prostě chce porušovat pravidla, tak nám řekla, že tohle prostě si nemáme brát, takže já tu kostku chci, fakt ji chci. To je moje kostka. Dejte mi moji kostku. Když tam se nedá hodit portál, tak... Kostka, už ji skoro máš. Jaj. Už spadnu. No už ji sice mám, ale už jsem zase spadl. Tak jo, tak tohle se fakt nedá. No tak asi to tady budeme muset nechat. Ach jo, když já nechci poslechnout GLaDOS, fakt jako to je... Tak jo, už vím, co chci k Vánocům. Neposlechnout GLaDOS. To je moje největší přání. Pardon. Pardon, ale už jsem tady. No tak tady portál dát nejde, zkusíme uvažovat logicky. Takže jediný, jak bys to dalo, je vzít tu kostku s náma.
skočit do portálu a vymrštit se, což nejde, protože tady to na tom spínači. Leda, že by nás to vymrštilo někam jinam. Tady se to... Aha, jasně, tak to jo, jo, v pohodě. O, GLaDOS, o. Víš co, GLaDOS, nesnáším tě, fakt, jako nesnáším tě. Myslím, že se chystala říct, miluji vás, samozřejmě jsou schopné citu, jiných máme spousty. Já nechci, GLaDOS. Ne. Proč mi to děláš? GLaDOS. Proč? Mimochodem, teďka se mi netřísklo rukou o stůl, to hlavou. Já chci moji kostku. To byla moje kostka. Následující test zahrnuje osvobozovací rošty. Vzpomínáte? Říkala jsem vám o nich v poslední testovací místnosti, kde žádný nebyl. Cože, jaký rošty? Aha, tohle. Ve mně nahoru. Aha. Tím nejde dát portál. Ale ne, zase ty turbíny musí mít. Moment, tento další test vlastně vyžaduje nějaké vysvětlení. Tady je zrychlená verze. Tak, pokud máte nějaké otázky, stačí si zpomaleně vzpomenout na to, co jsem řekla. Testujte podle vlastní úvahy. Hned se vrátím. GLaDOS, víš, nechci ti kazit úvahu, ale... Nebo jako myšlenky, ale... Víš, GLaDOS, já nejsem robot. Já si to nedokážu zpomalit, GLaDOS. Vážně ne. Hele, tady je díra, takže to bude... A trošku víš? Nevím. Ale tímhle si už nejde dát portál, takže... Tak takhle. Ono to je hezký, ale v ničem nám to nepomůže. Takže... Jo. Mhm. Takže mi budeme muset projít. Aha, počká, to bude tancek naopak. Tak. Tady si hodíme oranžovej. A teďka budeme muset někam stočit ten laser. Jo, jasně, už mi je to jasný. Tak. Tak. A tím se nám udělalo, co? Jo, spustila se nám to tamhle, jasně. Tak si hodím modrý semka. Ať si to nemusím přeskakovat, protože na parkour já vážně nejsem vůbec. Co se nám tady píše? Nic, hm? Tak jo. Tak si sjedeme do dalšího patra naší budovy výzkumné. A podíváme se, co nás tam čeká. Kapitola 3, návrat. Jo, další kapitola. Kde je vlastně Wheatley? Já chci vidět Wheatleyho, to je můj jediný kámoš. Tady mi všichni nesnáší až na něho. Co blbneš? Vzpamatuj se, ještě se rozbiješ. Chceš, Tak se rozbidělej, rozbi se. Jo, ještě. Jo, poškazený stroj, no, okej. Okay. GLaDOS, nechci otrvat, ale tam ti něco blbne, jo? Tam jak střílim, jo? Návrat čeho? Návrat krále? Hej, to jsem já! Jsem v pořádku! Pítli! Dobře, jsem zpátky. Vystřelovací plošina tady vysílá nouzový signál. Vy jste ji rozbila, že? Ne. Tak zkuste to teď. Nebudeš věřit, co se mi stalo. Ležel jsem tam a ty jsi myslela, co jsi. Tato plošina asi není kalibrovaná na někoho tak štědře stavěného. Přidám ho k maximální hmotnosti pár dnů. Jsi kráva. Píp, píp, píp. Mimochodem, vypadáte skvěle, velmi zdravě, zkuste to teď. Děkuji ti, GLaDOS, jsi moc, hodná moc. Ten pták, víš, já jsem tomu taky nevěřil, a pak ten pták, zdá se, že jste jí přitížila. Dobrá práce, prostě se snížím strop.
Vítli, kde seš, Vítli? Kámo. Vítli. Jo, tak jo, takže jsme tady zase někde trošku dál. Co máme dole? Prd. Všechno máme na vrchu. Takže se potřebujeme asi někam nějak dostat tamhle. K tomu potřebujeme laser nasměrovat sem. Jasně. Takže to bude tadyhle. A tadyhle. Ale teď budeme potřebovat tam tu kostku, aha, jasně. Takže dá se nějak dostat. Aha, tady to sklo. Takže si musíme nějak dostat tamhle. Tady se člověk nikam nedostane, hele. Takže tady máme první problém, který mi už připadá kápku složitější. Jo, počkat. Co pak to tady máme vlastně? Tlačítko tady máme. Ale jak se k tomu tlačítku můžeme dostat? Když si tam nemůžeme dát portál. Musíme se tam nějak dostat. A ten způsob, jak se tam dostaneme, je, klidně bych se vsadil. Tak jo, zkusíme risk. Jak se říká, risk je zisk a takže... Jo, už vím. Jasně. Jau. Ach. Jo. A teď uděláme to samý. Až na to, že teďka skočíme takhle. Tak. A teď si dáme portál. Semhle. A... semhle. Tak. Je. Dobrý. Je to dobrý? Tak, ale teďka se ještě musíme zase pro změnu dostat tam. Ach jo. A... jasně. Tak jo. Tak jsme asi udělali ještě blbost. To nás asi čeká až potom. Ježiš, moc se ukvapuju. Podívejme se, majestátní plachtíte vzduchem jako orel, řídící vzducholoď. Každopádně dobrá práce, děkuju. Ale to není všechno, víš, GLaDOS, to fakt není všechno, víš, GLaDOS. Tak, to je všechno, GLaDOS, víš, to je všechno, GLaDOS. Teda, aspoň v tomhle levelu, bohužel nás tady to čeká ještě hodně. Ještě hodně práce. No, já se podívám na čas. A myslím, že už budeme končit, ale... no. Tak já nevím, uděláme tenhle level ještě nebo ne. Tak vy to víte, vy se podíváte dolů na čas a netka vám jasně, jestli no nebo, jo, nebo ne. Užijte si následující test. Já vyrazím na povrch, venku je krásný den. Včera jsem viděla srnku. Oho. Když následující test vyřešíte, možná vás nechám vyjet vítám až nahoru do odpočinkové místnosti a znovu vám budu vyprávět, jak jsem viděla srnku. Což moc hodná. Já chci taky ven. Jsem tady už několik miliard let. Kam nás to dá? Semhle. Jo, a tady to ale musí být vyplý.
a toho docílíme, takže se zabijem. Ne, to fakt ne. Hele, my bychom se mohli dostat tamhle. Tak jo. Takže potřebujeme se někam dostat, třeba tam. Kostka. Tady máme kostku. Ale k ní se asi nedostaneme. Takže co můžeme udělat? Můžeme si hodit portál sem a vlézt. Dejme tomu, kam můžeme vlézt. Tam ne. Tam asi taky nikam. Zkusíme se ještě podívat po cestě. Tak jo, takže fakt jako nevím, kam bychom se tak ještě mohli dostat. Odsa to není nic moc vidět. Aha, tak jo, no. No, ale asi nám to i tak na nic moc nebude. Potřebovali bychom se celkem dostat semhle. Ale to bude tak trochu problém. Aby jsme se dostali tam, no, furt potřebujeme zničit ten laser. Ale ten, na ten budeme potřebovat totiž tam tu kostku, co je tamhle. A aby jsme se dostali k té kostce, tak budeme muset udělat následující. Jo. Smůla, kostka už není tvoje. Sakra. Tak jo. Zkusíme štěstí. Já! Jo, dobrý. Tak jo, dobrý. Jo. Takže vezmeme si kostku. Tak. A teďka tady máme volno. A co dál, ale zase, že jo. Teď máme volno, ale co s tím volnem udělat? Co s tím volnem udělat? Takže potřebujeme si někam dát ještě oranžový portál. A ten si dáme, kam si ho dáme? Tak jo, ano. To je problém. Musíme se ještě podívat tamhle. Ah, dobrý. Jo. Wow. Luxus. Tak jo. Co bychom teďka mohli udělat? My potřebujeme určitě dostat tady tuhle tu kostku. Aha. To se potřebujeme nutně dostat tamhle. Aby jsme se dostali tamhle, tak už nevím, vážně netuším, co udělat. Je. Aha. Jasán. Prostě znova vlezeme semhle. Jo, děkuji ti náhodou, nebo štěstí. Jupí. Hele, jsme tady. Tak jo, pustíme si kostku. A dáme si ji semhle. Ne, ona se nám semka dostala sama, super. A vypadá to, že jsme se nějakým způsobem dostali skoro dál. Jo, my semka potřebujeme teďka dát ten laser. Takže tohle jsme umístili správně. A no, tak jo, no tak tam musíme vlézt. Kde to jsem? Aha, jo. Ne. Ne, lidičky, jo. No, super, jsem furt tady. Tak jo. Polož mi si to. A my se potřebujeme dostat tamhle.
Takže... Ah, dobrý, vychýlili jsme se. A teďka pokud se nepletu, tak jsme tam dávali oranžovej. Takže... Tebe kostko, promiň, už nebudeme potřebovat. A nahradíme ti touhle kostkou. Jau! Tak. Tebe kostko, nevím, jestli ještě budeme nebo nebudeme potřebovat, ale pro jistotu si tě vezmu. Ida, teďka mám trošku lagy. Dobrý je to. To jsou slušní lagy. Ach, za to se vám moc omlouvám. Jaj. Tak to jo, to je... to je špatný, to je špatný. Fakt se vám omlouvám, to teda nevím, co to popadlo. Dobře, obstála jste ve zkoušce, žádnou srnku jsem dnes neviděla. Oh, viděla jsem nějaké lidi, ale když tady jste vy, mám víc testovacích subjektů, než kdy budu potřebovat. Super. Tak jo, uložit hru. A uložíme si to jako neděli. Aha, tak čtvrtek. Uložit. Jo, chceme to přepsat. Tak, a já se s váma tímhle loučím. V neděli 6. října v 8:18 hodin večer. Takže...